kavárny Slavia. Nejčerstvější informace policie České republiky a záchranářů právě teď prostřednictvím reportéra České televize Filipa Horkého. Mluvčí pražské policie Tomáš Hulan, jednoduchá otázka na úvod, kolik lidí tady zasahuje, kdy jste se dozvěděli o tom výbuchu a co o něm víte? Oznámení o výbuchu jsme přijali na linku 158 v 9 hodin 56 minut. Na základě tohoto oznámení samozřejmě vyrazili jak hasiči, záchranáři, tak samozřejmě policisté a strážníci městské policie. Ze strany policie proběhla na místě evakuace všech přilehlých budov, a to jak v ulici Divadelní, tak Krocínova, tak ale i například Národní a na Smetanově nábřeží. Kolik lidí tady zasahuje? Ze strany pražské policie zde zasahují desítky, možná stovky policistů, jak místně příslušných, tak policistů pohotovostní motorizované jednotky, speciální pořádkové jednotky a dopravní policie. Dopravní policie jako taková v tuto chvíli provádí odklony dopravy, a to v oblasti od Jiráskova po Palacho náměstí, kdy Masarykovo nábřeží, Smetanovo nábřeží, Národní třída, Most Legií, tyto komunikace jsou samozřejmě uzavřeny, především samozřejmě ulice Divadelní a Krocínova. Jak dlouho bude tahle uzávěra trvat? Jak dlouho bude trvat uzávěra, si nedovolím spekulovat. My děláme všechno pro to, aby především hasiči a záchranáři měli na místě samotném prostor pro svoji činnost. O tom, jak dlouho bude trvat uzávěra a celkově činnosti na místě výbuchu, o tom rozhodují prioritně hasiči. Když se teď ještě zeptám podrobně k tomu zásahu policistů, co všechno dělali na místě, kromě té uzávěry, pomáhali záchranářům, popřípadě jaké další činnosti? V prvou počátku neprodleně po přijetí oznámení samozřejmě policisté pomáhali a spolupracovali velice úzce, jak s hasiči, tak samozřejmě se záchranáři. Ve chvíli, kdy byla situace, dá se říct, aspoň částečně stabilizovaná, zajistili klid na práci především hasičům a záchranářům v podobě uzávěr, konkrétně ulic Divadelní, Národní a Krocínova. Nejčerstvější informace přímo od policie České republiky, kousek od místa výbuchu v pražské Divadelní ulici. Veškeré podrobnosti ohledně vyšetřování, ohledně příčin výbuchu sledujeme, zjišťujeme, budeme v průběhu vysílání zpravodajské 24 nabízet. I celou řadu komentářů ve studiu ČT24, teď znále co budou statiky, Milan Vašek. Pane Vašku, dobré odpoledne, vítejte v vysílání. Z těch obrázků, které jste mohli vidět, alespoň částečně fotografie nějaké z hlediska rozsahu poškození. Je to výbuch plynu, nebo to nemusí být výbuch plynu? No, teoreticky by to mohl být teroristický útok nebo cokoliv jiného, ale podstatný je, že tam je výbuch nějaký z hlediska konstrukce té budovy. A teď, co měl ten výbuch za následky, kromě toho, že vyrazil okna v celém okolí. Že teď jo? Tady vidíme přesně záběry přímo z té Divadelní ulice. Vyrazil okna, trošku jsem se tam dočetl, že teda zeď se posunula o 5 cm, nevím, co to znamená, jestli se vychýlila někde v nějakém patře o 5 cm, asi těžko popojila celá svisle o 5 cm, tak spíš to nějaká vychýlka. Všechny tyhle domy v tom okolí jsou v podstatě tak ze začátku minulého století, či 20. a 30. leta, nebo ještě před minulým století, nevím přesně tenhle dům, a to jsou vesměs domy cihelné, se dřevěnými trámovými stropy, které mají poměrně špatnou vodorovnou tuhost, takže stačí, když někde v okolí třeba se vykope. Silnice, další dobu bude do ní pršet, tak se ten dům vychýlí, ta stěna. Takže tady se... Že by mohl i spadnout ten dům? Mohl by i spadnout, když by to v takovém případě bylo. Tadyhle se vychýlí 5 cm, to neznamená, že to by muselo hned spadnout, ale bude jistě dobře tu stěnu podepřít, zabezpečit, tu budou pak nějak stáhnout, ale to záleží na podrobnějším průzkumu statickým a něco s tím potom provést dál. Těžko si jako laik představit, že se jenom jedna stěna domů jako... Ne, vychýlí, to se asi... Nenahl se celý dům? Já nevím, jestli se vychýlí, spíš jestli to bouchlo, tak se obě stěny, nebo všechny stěny, nebo jestli pokud je to ve frontě, tak ty další asi ne, ale ty čelní stěny fasádní, které mají na straně ulice, tak ty se asi vychýlily obě. Jo, ten výbuch, to je jako když bouchnete pytlík papírový, že? Takže se to vychýlilo a to jde okolik, čili ty trámy popojily ve svých ložiscích a ta tuhost je snížená samo sebou. Jestli to je ve stavu, kdy to bude lepší zbořit nebo zachytit, to je otázka dalšího podrobnějšího zkoumání. A když jste mluvil o tom, jaké jsou to domy, jak jsou staré, jak jsou odolné vlastně vůči výbuchům?
No, tehdy se jistě na výbuchy nepočítali. Hmm. Ani se právě nepočítalo s terorismem, ale oni se nepočítali ani na vodorovné účinky od zemětřesení, protože tady není zemětřesná oblast, když to tohle simuluje vlastně zemětřesný vodorovný účinky svým způsobem. Takže na to počítány nejsou, oni jistou spolehlivost a tu host mají, ovšem nezaručenou, a je to třeba teda ověřit, jestli to ještě bude fungovat, nebo jestli to bude lépe zbořit. Krom toho, že jsou konstrukčně takové, jaké popisujete, v jakém jsou stavu technickém současném domy? To je zcela různé, jo, to nedovedu se vyjádřit, záleží na majiteli, na údržbě a na všem, že jo, tak pokud tam bouchl plyn, to může být neopatrnost, že jo, někdo něco nechal puštěnýho, nebo to může být nějaký hrubá závada na vedení, kterou si nikdo nezaregistroval, nevšiml si, či těch příčin skutečných je moc, nebo určitě několik, a není to možné takhle z dálky říct, co se stalo. A obvykle se majitelé v centru Prahy starají o své domy, nebo spíš ne? To není moje parketa zrovna, ale moje zkušenost je, já vám mohu říct příklad, takový drastický, protože jsem nedávno spravoval, nebo zachránil jsem halu Masarykova nádraží, všechny ty sloupy, které jsou z roku 1865. To byla napad? No, ta byla napát. Řekl bych, znalecký posudek, který jsem zpracoval v té době, tak zněl, že teda majitel se o to hrubě nestaral a bylo to veřejné ohrožení veřejnosti po celých asi 50 let. Mm-hmm. Jo, čili je to různé, jaký je odborný ten majitel, jak do toho chce investovat peníze. Takže můžete mít objekt, který vypadá velice dobře. Mohl bych vám říct řadu příkladů, jo. Napsal jsem o tom knížku dokonce. Příkladů, které vypadají hrozně. Které třeba spadly nebo měly poruchy. Jo, třeba budova, která vypadá velmi nobl, má livrejovaného portýra, tak málem spadla. Jo, protože závady byly skryté. I to se děje. Hraje nějakou roli blízkost Vltavy? Blízkost Vltavy hraje roli v době povodní třeba, nebo takovým, že došlo podmáčení, protože v době těch velkých zátop tak řada budov byla ohrožená, zejména třeba v Karlíně, kde byly vlastně od roku 1905 navážky, do kterých voda nepřišla až tehdy. A pak docházelo k zajímavým úkazům, to už nebyla ani statika, ale spíš speleologie, protože vznikaly různé kaverny a ty domy se nakláněly. Příčiny je celá řada, budovy nám padají stále. A to podloží pod tou budovou v této místě je známé? Tedy je, já předpokládám, že známé, já o té budově nic nevím konkrétně, ale předpokládám, že základní geologie známá je. Teď je otázka, jak dalece je to původní, protože všude tam docházelo přestavbám, jak je stará tato budova, co tam stálo před ní, že to je poměrně složité pátrání. Vydržte prosím s námi, pane Vašku, ještě ve studiu ČT24, my tu máme nejčerstvější informace od mluvčí záchranné služby Jiřiny Ernestové. Na místě už v tuto chvíli není žádná z našich posádek, pardon, ještě jednou. Na místě v tuto chvíli zůstala jedna naše posádka, lékař a posádka rychlé zdravotnické pomoci, protože existuje domněnka, že několik osob je zasypáno sutinami. Tak pro tento případ zůstávají ještě na místě, jinak veškeré další síly samozřejmě už na místě nejsou. My stále v našem živém vysílání informujeme o tom, že na místě zasahují třeba kinologové. Máte tuhle zprávu? Kinologové nepracují po zdravotnickou záchrannou službou, ale mohu říci ano, kinologové na místě pracovali. Kdy jste dostali oznámení o tom výbuchu, jak rychle jste se dostali na místo? Několik málo minut před 10:00 na místo byly i hned vyslány všechny složky, které byly v tu chvíli k dispozici, to znamená 5 posádek rychlé zdravotnické pomoci, 2 lékaři, náš vůz Atego, na místo jel Smart, inspektor provozu. Potom se tam následně vystřídalo daleko větší počet sanitních vozů, protože ty vlastně se točily na místě a převážely pacienty do nemocnic. Do všech velkých pražských nemocnic byli pacienti převezeni, bylo jich zhruba kolem 40, říkám zhruba, protože ten konečný počet ještě k dispozici nemám. Naštěstí se jednalo naprosté většině o lehká poranění v řádu zmoždění a řezných ran, s čímž nevylučuji, že tam nemůže dojít k nějakým jednotkovým případům těžších zranění, ale analýzu těch všech ošetření budu mít až později k dispozici. Víte, do jakých nemocnic byly převezeni? Vy jste mluvila o 4. Do všech velkých pražských. Motolská nemocnice, Tomajerova nemocnice, nemocnice na Bulovce, Vinohrady a i nemocnice pod Petřínem. Vy jste byla přímo na místě, kde se to stalo. Jak byste to popsala?
Já nevím, co ode mě chcete slyšet. Je to vždycky v podstatě smutná událost a smutný pohled. Jestliže se řítí budova, my jsme měli velmi podobný případ, netuším, jestli loni nebo předloni, jak na Václavském náměstí, tak v okolí Malostranského náměstí se propadla budova v řádu několika poschodích dolů. A samozřejmě ten pohled není pěkný. V okolí byly vysypány veškerá okna, jsou tam poničeny konstrukce těch budov, ale to už není asi na mém uvážení a na zdravotnické záchranné službě, to spíš musíte k dalším specialistům. K dalším specialistům se, co nevidět, dostaneme ve vysílání zpravodajské 24. Tom Hoďboč má nejčerstvější informace k dispozici, jaké jsou? Moje nejčerstvější informace směrem ke zraněným od ředitele pražské záchranné služby mělo být, mezi zraněnými by mělo být zhruba 6 cizinců.